Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Prája a já vás vítám u u prosincového Community Day. Dneska je krásná neděle. Jak tady můžete vidět, je tady doopravdy krásně a také můžete vidět, jak populární je prosincový Community Day, protože tady není ani noha. Jako tu, kdyby spadl špendlík někde tam, tak to slyšíme až sem. No, ale musíme začít krásně jedním. Shiny? No, ale teďka, který to je? Je to ten Zagunis! Výborně, kysák, hnedka padl takhle na start. Na excellent ještě, tak to je úplně největší pohoda. No a co dneska chceme? Dejno je tam super, víš co, Litvik je tam super. To jsme byli zrovna na Maltě, kdy jsme nemohli moc chytat. Potom je tam super ještě ten Teddy Ursa, kdy jsme byli zrovna ve Varšavě, kdy jsme taky nemohli moc chytat. Takže je to takové, že bychom mohli tomu věnovat trošku energie dneska, ale fakt, hej, když tam nepočítám princes, co dělá bordel, tak tady není ani noha. To je prostě absolutní mazec, ale krásné bonusy a všechno. Tak jdem se posadit do auta a udělat nějaké shiny checky, protože právě se necítí úplně nejlíp a v té zimě... Není to cool, není to cool, ale aspoň teda jako svítí slunko a úplně moc nefučí, tak jako mohlo to být horší. Dámy a pánové, už jsme v teple, protože to je jako fakt masakr dneska, jo. 5 minut jsem venku a už je mi zima, takže dneska tak asi autově trošku. No, ale musíme si tady odkliknout jakoby pár questíků, ne tady tyhle ty questíky, ne. Ale tady tyhle ty questíky, protože teďka je super, že každý questík je prostě chyť si 3 z tohohle community a dostaneš dalšího s dobrýma statama, nejhůř 10-10-10, že? Tak, ale Dejnu, budeš kilo? 439 asi nebude kilo, že? Tak nic, no. Tak, výborně, Dejno byl chycen a... Ježišimaria, ten je špatný, no nevadí, nevadí, ale těch questíků tady máme víc. Tak co, shinyček? Nope. Tak, Staful byl chycen a největší dokonce, no, tak největší není. Ale Prej je to rekord, Prej má 0.5 metru. Tak fajn, co ten třetí? Čajniček? Nej, zase Dejno 435. Tak nevadí, on tak jako 450 by mohl být. To by jsem se vůbec, ale vůbec nezlobil. Tak. A nemusím, ještě přes 457 jsem měl a taky nebyl. No, ne, 455. Tak 452. 455 je kilo? Jo. OK, December Community Day končí za 2 hodiny. No tak je to do 5. No jo, no, to teda jo, včera jsme tam měli napsaný, že to trvá ještě den, dneska už jenom jako 2 hodiny, tak to rychle musíme splnit, což by neměl být problém, že jo. A mačo, protože tam vůbec mačo, bo ten byl minulý rok, že? Díky, tak next, Blanche, furt si škareda, by the way, to je jenom tak, jestli jsem ti to náhodou dneska ještě neřekl. Tak, Sfile. Z chvíla toho bych furt chtěl toho s tou šálou shiny. Ten by byl jakože hodně hustý. Malý kulatý zázrak, že? Už ho... hodný taky tradu. Ty ho máš? Jo. Fancy boy. A co tady tenhle ten je? Fancy boy? Není fancy boy. Já už vím, co mi na tý Blanche tak vadí. Teďka mi to došlo. Ona totiž má hrozně vystouplý tady tyhle ty kosti. To je po testosteronové léčbě. A vypadá jak kyklop. Nebo jak ork, nebo něco, ne kyklop, má jedno Neandertálec. Oko. Neandertálec, ano, přesně, bo má tady tohle to tak... Narušnicové oblouky, jo? Jo, vystouple. A řekni, že ne, fakt, to je to, co mi na ní vadí. Vypadá jak Neandertálec. No jo, tak dostali jsme krásný update. Ale ještě tady máme... Power up Pokémon 7 times, to je v pohodě. A tady máme December Community Day. A jeden Puffin a jeden Incense, no super, special research complete. Jo, a proč mě tady Rajc zdraví? Nepočkej, on se změnil? Kdo? No, že ten December Community Day mi první dával profesor, teďka mi to dává Ray. Netuším. Taky netuším, ale číst to nebudu. Nemám na to čas, musím chytat.
Tak, transfer z kurvboli, jasné. Pohodička, a Šaniček? Nope. Jo, je to tam, dámy a pánové, konečně máme teda dalšího Shiny. Dneska druhý, dostal banán, nevím proč, bo asi banán. Ale je to tam a tenhle ten je z questiku, takže by mohl být dobrý. Předpokládám, že nebude tak dobrý, jak by měl být, ale bude dobrý. Že? Ukaž se, no a musíme taky odklikat ten Community Day quest. Jo, no. 91. Not bad. A teďka Community Day 2022. Dobře, není shiny. Dobré. Mohl být lepší. Tak, kdo tam bude dál? Check the shiny. No, co tady dělá Gible, kámo, ale dobře, vezmu si tě. Dostaneš zase banán, abys nezaviděl. Banán pro tebe, banán pro tebe, banány pro tebe. Jaj, poslední adventní neděle, každý dostane banán a ty dostaneš smazáno. Proč jsi říkám, ty dostaneš smazáno? Já už mám 7 shiny dneska. Já mám 2, vole. 4 ze včerejška. Ne, žádné vybírání nebude. Kurva, dej si tam nějaký ten ostrov. Ne, ježdivej, snajví. Snajví. To je fyzická bolest. Hej kámo, já jsem teďka viděl jako pořádně, jak vypadá vyvinutý Quaxly, který se mi líbil nejvíc z těch starterů, z toho Scarlet Violet. Mm-hmm. Hej kámo, to ti je normálně drag queen. Úplně, ale jako 100% drag queen Pokémon. Což jsem teda nečekal, ale jako husté. A kámo, je tam... Gym lideři jsou youtubeři, rapeři, trandáci. Ne. A tak, víš, takže je to takové. Aha. Jako... Ještě tady máme jednoho. Let's go. Litvík. Svíčka taky mohla být naleštěná, což? Naleštěná svíčka je rozteklá svíčka. Kámo, ty vole. To mi připomíná na Maltě, jak tam bylo krásně, skoro 30 stupňů. A dívej. Kámo, já mám 5-kilovou svíčku. Dělá, jako 14, ale... 5-kilovosku, jo? Má, kámo, ty vole, má 40 cm a 5-kilová svíčka. Tak dobré, kolik si 40 cm, kolik je délka knotku? No počkej, to nevím, ale kámo, to by musela být fakt jako hrubá svíčka, aby měla 5 kilo na 40 cm, vole. Kokos, to jen tak jako neuvidíš, no. A co tady, furt tady ještě něco? Takže zase, takže transfer 8, power up. 8 cm na kilo. 8 cm na kilo, ano, přesně tak. Krásný kondiový Pokémon, mám shiny Bulbasaur a Rivolem. Pěkně, a já tady mám nějaké Elite M-ko, což beru. A radar. A včera jeden... Konkrétně sloví jeden, číslovkou tolik, jakože jedna. Jakože jedna? Uno, one, Mudkip. Jakože jeden. Já jsem hej, počkej, proč tady mám rovnou odměny? To si je beru znova, nebo co? Tak jo, dobré, no, tak mi dejte další témko, please. To Sweet Snacks, 1/4. Sweet Snacks? Co to je? Netuším, ten, není to ten oni? Ten ode mě? Tady Ursa? Nevím. Vůbec. Hej, máme tady nějaký zajímavý quest, Sweet Snacks. Vyber si k němu ostrov. Ne, nevyberu. Čoluj. Kámo, Dratiny Community Day Classic 1/4, vole. Mysterious Mask, Cosmic Companion, Radiant Reunion, Field Note Starly. Wow. To jsou questy, které nikdy jinde nepotkáš, kámo. Bidův, 4/4. Tak on je... Finding Your Voice. On je důvod, proč je k ničemu. Vyber to! All in one. Vyber to! Rearrivals. Vyber! Kokos, Radiant World, Mega Moment, Investigate Mysterious Energy, Notes Deino, kámo. April Fools, no. Tak dobré, tak tady máme hotovo a tady jdeme pokračovat. Jej. Tak to jo, kámo, tak to jo. Princesty schválně tady si musíš mlátit, že? Tak říkám, že zastavím, vole, tak počkej. To si děláš legraci, teďka jedem a úplně, hej, dívej, tu tady, jenom tu se spavnou šišky.
tak jo. A kliknu na druhou šišku a mám šišku shiny. A to na ní ani není community day, to je jenom prostě tak z voleje, ty vole, random šiška. Na December community day, kámo, je tady 12 monů, který mají zlepšený šance. Co 12? 24. Já chytím šišku, to si děláš prdel, jako beru, dobré, davaj. Dobrá šiška. Shiny. Mně je zle. Hej, mně je úplně dobře, bo shiny šiška je velmi nečekaná a velmi vítaná. Ne, není, ani není a ani nebude. No. Kamo, teď je to úplně husté, tak na komunity dej si chytit shiny šišku. A já chcem těž! No! Koko zavistivý, davaj. Tak, show me. Mm-hmm. Není dobrá, ale je naleštěná. Na Havířově nezde. No vidíš to, tak je, jedem do Havířova, jenom aby princes měl naleštěnou šišku. Ona je bůsla, jednak už je to 4. No už doma a pojďme udělat teda malou rekapitulaci nedělního dne. Takže Ziggyho, toho jste všichni viděli. Ale pojďme dál. A jako další padl teda Teddy Ursa, Pineco, největší halus, to jsem prostě nepochopil, ale dobře, děkuju. Potom malý Litwick, kterého jsme rovnou vyvinuli, takže Shiny Lampent. Potom další Ziggy, jenom desítka, takový velikán. Jedna Starly úplně špatná. Jeden Deino, takový prostředníček, druhá Starly ještě větší prostředníček a to je všechno. Takže když to spočítáme, tak jich máme 8 za neděli. A pojďme se teda trošku vrátit do minulosti, já mám ještě natočený nějaký povídání ze soboty, co jsem chytal, tak pojďme si to užít a pojďme na to. Oni nám teďka zvedli, že můžeš mít ještě větší pokémoní storage, než co si mohl mít do teďka. Tak to uděláme, protože promazávat se mi teďka nechce, já chci shiny a krom teda nádherného pozadí vánočního, co tady máme, tak samozřejmě musíme chytit shiny Sanctuary a psal jsem, že by chtěli jako docela hodně toho shiny Staffula, že ty se jako hodí nějaký 100% IV, když se vyvíjí za ty 400 candy, ale fakt bych si asi nejvíc přál obyčejného Sanctuary, protože z toho community day, co byl, tak ty mám asi 2 a asi 6 jako aloánských. No, moc pokešů tady zatím není, ale děje se teda jako fakt dost věcí. Krom toho, že tady máme nově ty rekordy, že tenhle Pokémon je nově tvůj největší, nejtlustší a tak dále, tak dokonce v Pokémoním anime se už zbavíme Ashe a dostaneme nějaké nové prostě fréry, o kterých bude Pokémoní anime. No a teďka nevím, jestli to byl hoax, ale prý v poslední epizodě s Ashem se znovu setká se svým Butterfree, takže na čase trošku uronit zase slzičku. Je počkej, to je nějaký ten nový inventář, že? Tak na to jsem třeba úplně zapomněl, že to tady je. Tak to je mazec. Jej, tak to je dobré. Tak jo. Incense, let's go. Tak moment, ale jako to chci teda trošku více nastudovat. Takže tady máš medicínku, pokébaly, berička, postcard book, gifty, stickery, incense, star piece, mystery box, jasně, rare candy, inkubátory a tikety. December community day, tady to máme. Power up Pokémon 10x a chyť 10 Pokémonů featured a nice throwy. Dobrá, tak já teda do toho půjdu. Oh my god! Yes, kámo, yes! Tak já mám dneska asi zarobenou. Přímo jsem ráno psal, ne? Úplně jako, tak co, jak se vám daří, víš co, blablabla, já bych asi chtěl jednoho shiny Staffula. No. A je tady. Je tady shiny Staffulec. A není nejhorší. Tak to je super, boys, tak to je fakt super. A musíme udělat ještě jednu velmi, velmi, velmi důležitou věc. Chytnout si Viviliona, protože ten nám přišel nově a tak jako zajímavým způsobem se chytá. A jestli to vůbec teda chci vyzkoušet, tak tady vezmeme nějakou samolepku, připíchneme si ji. A teďka by se něco mělo začít dít. Nějaká medaile na Viviliona a tak dále. Já jsem si to ještě neskoušel, takže to teďka jakoby přijdeme na to spolu. Tak, stane se něco? Aha. A výborně, tady.
chytni viviliony z celého světa. Tak, musíš si teda připíchnout hodně těch postcards do prčic pohledu a budeš mít šanci na to najít toho Pokémona. Vivilionův pattern je podle toho, z jakého habitátu je, že jo, a tak dále. Tady bychom to někde měli vidět v Pokédexu. A pochytej viviliony všude kolem světa, no to jsem teda zvědavý. My teďka budeme mít českýho, když budu připíchávat jenom ty český postcards. No ale takhle právě, když budeš mít kámoše z celého světa, tak je můžeš pochytat všechny. Jo. Ono to ale bude fakt jako hrozně, hrozně těžký, protože tam jsou fakt jako už takový jako Oceania, někde z Islandu a tak dále. Takže vám přeju teda hodně, hodně štěstí na to, abyste sehnali kamarády tady z různých částí světa. Tak, teďka to už je třetí, co jsme pinli, a teďka by teda měl být tady malej Scatterbug. Což tak jako uvažuju, že já bych se pro něho vrátil v Emeraldu, ve Scarlet and Violet. Bo protože se mi hrozně líbí a byl by to náš třetí motýl do týmu. Doprčic, ale tak what's happening? No, tak nevím. A výborně, už vím. Congratulations, you earned a medal. Kontinentální Vivillon. OK, krásný žlutý. Tak to si vyfotíme a pojďme teda do toho. Jej, náš první Scatterbug, tak ať je nějaký skvělej, úplně nejlepší a bombastický. No. A teďka už zbývá jen jediné. A to je teda zelený Senchuru, obyčejný Kanto Senchuru. Kurňa, toho bych si též mohl chytnout ve Scarlet and Violet. To by bylo husté. Tak, 1500 zkušeností, nový zápis Scatterbugu. Welcome. A víte co? A víte co? Need more Scatterbug candies. Já se nebudu ani dívat. Schválně, nebudem se vůbec dívat. Nasyp to do něho, jasné. A pojďme do toho. Evolve. A on je ještě menší. Viděl jsem dobře, že teďka byl 224 a bude 200 jako Spiupa. Spiupa malinka. Jej. Ježiši Maria. Jo, tak Spiupa, ty jsi hustá. V pohodě. Ježiši Maria, ještě 60. A či nás není, já stejně mám permanentně plný batoh. Rubej to tam. Já vím, vy mě teďka úplně zhejtíte, úplně právě, co blbneš, ty vole, dávat candy do takovýhohle blbce, kdy ani nevíš, jaký má IV. Tak, to je přesně ono. Teďka jsem udělal prostě úplně největší risk, jestli to bude nějaká 10-10, nebo to bude třeba 100. Uvidíme, ale Vivillon je tady! Let's go, 8-bitovej mol! Já si ho musím chytnout. Doma, jestli ho musím chytnout ve Scarlet and Violet a teďka, jak půjdu natáčet, tak si ho prostě chytím. Bo to je mazec. Ten je úplně fajný, 8-bitový. Ježišimaria, ty jsi fajný, kámo. Ty vole, to je tak dobrý pokeš. Tak nice, ne, hej, fakt. Scarlet and Violet, hnedka jak to tady dotočím, tak fíčím pro něho. Oh my god, uvidíte v další epizodě, no a bude dobrý stát za těch 100 candy nebo 120. Nevím, ale... OK. Collect Vivillon all over the world. Pozbírej Vivilliony z celého světa. Tak už máme bronzovýho. Yay. Tak, let's go. Něco dobrého. Shiny. Nevadí. Ale Hopi je třeba tež jeden z nejhezčí shiny. No. Škoda, že je to tak na hovno pokeš. I když jako podržel nás, vyhrál nám vodní gym, takže ho nemůžu hejtovat úplně moc, ale je aspoň krásný shiny. A tak jako sou, no. Jako, nevím, legendy mé, máme tady spoustu takových drobností, jako ty velké, malé Pokémony, XXS, XXL, tady krásné pozadí, spoustu dalších čičovin. Keldeo přišel do hry, pokud si ho koupil, což je zajímavý, že jsme měli přes 2000 hlasů na anketu, kterou jsem dával, jestli si budete kupovat Keldea nebo ne. A 84% jste psali, že jako si ho kupovat určitě nebudete.
s čím souhlasím, on stejně přijde do hry znova, takže a už pro všechny, tak jak to bylo vždycky se vším. Takže myslím si, že ne za moc dlouho ho stejně budeme mít všichni. No a navíc není ani moc použitelný, měl to být dobrý fighting attacker, ale vzhledem k tomu, že má docela špatný movey, tak je prostě obyčejný Terrakion lepší, který teda navíc může být i shiny. Ty, já teďka si docela vyčítám, že jsem vyplitval ty candy na toho Vivilliona, ale to bylo takové, já jsem ho chtěl mít hned, no a prostě bohužel. Tak ale když ho tady najdem, Vivilliona, tak jsme tady měli mít tu mapku na něho, tak se na to aspoň můžeme podívat, kdybych věděl, kde on je. Tady ho máme. Výborně, těch patternů tady fakt není málo. A teď co? Vivillion Collector, ano, tady to je ta medaile. Tak máme teda jednoho a tady máme teda, že máme Continental. A když se podíváme na tu mapku, tak ji tady máme krásně ukázanou, kde je který. Mně se hrozně líbí teda ten Elegant, ale jako sežeň, kámoše, z takových lokalit, že? Tady třeba Ocean. Jasně, už to sbírám, no, bude to trošku challenge, ale tady mám třeba na Marine, mám jednoho ze tří. What? Tak jo. Tak děkuju tomu, kdo mi poslal ten jeden dárek z Marine. No jo, dívej, tady všechny ty variace. Wow, see all, Vivillion? Ne, tady mi to ukáže, toho mojeho. No cool, je krásný a ten žlutý je jako fajn, ale jsou tam i hezčí, si myslím. New size record! Yay, new record. Počkej, tak toho si nechám. Ten je nejvyšší a nejtěžší. Má 27 kilo a skol půl metru. Tak to je velký džurut teda. A zrovna jako breaknul dva rekordy naraz, to je docela cool, no. Ten se mi líbí. Hej, ten vypadá moc dobře. Víš co, hnedka ho vyvinem. Protože Valrein je jako hrozně dobrý na PvP, sice ho chci spíš Shadow, ale jako proč ne? A nechce se mi hledat, jak moc je dobrý, tak ho rovnou vyvinem. Třeba bude mega dobrý, počkej, to jako bacha na to, to bude ještě cool. A rovnou máme nový rekord, je to nejvyšší Celio. Tak jo. A ty rekordy jsou taky fajn, jako je to taková blbost, ale aspoň to tam na tebe vyskočí a můžeš se usmát. Jej, to je moje třeba největší ratata. No. Tak, Volrejne. Aha, ok, takže se vlezeš. Fajn, ajíčka máš mega dobré. A teďka kdybych tě takhle napowerupoval, ježiš, wait, to je moc. Tak, vyjdeš celkem blbě do prčit. No, nevadí. No normálně nevěřím, poslední dvě minuty. A objevil se mi tady shiny, samozřejmě špatný senčeru, ale shiny je to prostě aspoň nějaký, jako. Takže jsem happy jak dva grepy a za dnešní community day z gauče to jsou teda dva shiny jenom. No ale teďka už je 17.04, tak snad mi nepufne, já jsem ho měl nakliknutýho a než jsem nakryzal kamerou cipovinky, tak už se to přehoplo přes tu 17. neutek, výborně a mohl by být ještě třeba kill, čo, co? No, nebo by mohl být taky úplně na salám. Tak jako tak, legendy mé, nezapomeňte mi napsat, jak vám se dařilo na sobotní community day, ještě na svíčka, bohužel ne. A co ze všech těch novinek se vám nejvíc líbí, co si myslíte, že je jako nejvíc cool. Mně se teda líbí ta drobnost těch malých velkých Pokémonů, není to teda nic velkého, ale je to aspoň taková nějaká sranda. Jako je, dívej, mám největší svíčku, což zrovna nemám, ale OK. No a mějte se krásně, pište básně, doufám, že se vám mega moc dařilo, no a nezapomeňte se mi pochlubit a teďka už zbývá jenom jediné, jako vždycky, mějte se krásně, pište básně a pácku, placku, high five a čau zatím.